Přátelé, vítejte u dalšího videa v sérii Jak změnit svůj život a v tomhle videu se budeme bavit o tom, jak se v životě správně rozhodovat. Ale než se na to vrhneme, tak si pojďme trošku nastínit, čím si teďka procházíme a co možná zažíváte. Skončil starý rok, začal rok nový. Pro spoustu z nás to znamená, že skončil v našem životě nějaký starý cyklus, nějaká stará etapa a my teď vcházíme do nové životní etapy, do nového životního cyklu. Jenže slunce ještě nedokončilo svůj roční cyklus, vstoupí do nového ročního cyklu až 22. ledna. A to znamená, že do té doby my se nacházíme v takové fázi pozastavení. Možná jste se octli v životě na mrtvém bodě, máte pocit, že se nic nehýbe, nic nového nepřichází a říkáte si, co dál, jakým směrem se dál vydat, jak mám udělat ta správná rozhodnutí pro svůj život. Abyste pustili ty staré energie a už se odprostili od toho, co bylo, tak o tom jsem mluvila v předchozím videu. Tři kroky ke změně. Tam najdete takový návod na malý přechodový rituál, který si můžete udělat, abyste se od toho starého odpoutali a byli připraveni už na to nové. A teď jsme ve fázi, že už děláme ta rozhodnutí a přemýšlíme, kam dál, co dál, jak dál. No a proto je důležité vědět, jak se v životě správně rozhodovat. Protože upřímně, naprostá většina z nás, a není to naše chyba, neumíme se v životě rozhodovat správně. Protože už od malička nás učí, že se ovšem máme rozhodovat hlavou. Ovšem máme přemýšlet, všechno si máme promyslet, zanalyzovat to, porovnat plusy a mínusy, klady a zápory a z toho nějak vydedukovat ten správný výsledek nebo ten správný krok. A ráda bych tady řekla jednu zásadní věc. Jednou provždy si ji zapamatujte a velice vám to ve vašem životě pomůže. Přeju si, aby tohle bylo něco, co se učí ve škole, ale bohužel učí nás tam spoustu nesmyslných a zbytečných věcí a zrovna takhle důležité věci nás tam neučí. Nevadí, naučíme se to společně sami. Takže co je ta zásadní věc a informace? Hlava není na to, abychom se s její pomocí rozhodovali. Nemáme s naší hlavou dělat životní rozhodnutí a rozhodovat se o tom, jakým směrem se dál vydat, co dál se svým životem. Hlava je dělaná na to, aby jsme si zapamatovali nákupní seznam, aby jsme si zapamatovali jméno, nebo číslo, nebo adresu, ale není dělaná na to, abychom se s ní rozhodovali. Takže jak se vlastně máme správně rozhodovat? Existuje spousta různých typů návodů, co máme dělat. Jeden z nich třeba říká, že se máme rozhodovat intuitivně. Ne, co říká hlava, ale co říká naše intuice. Další rada třeba říká, že si všechno máme nechat projít hlavou a máme počkat. Máme počkat, až se to nějak vyvrbí, až to nějak uzraje a teprve ve správnou chvíli se máme rozhodnout. Jiná rada zase říká, že nemáme být leniví a máme věci iniciovat, máme jít do akce, máme být proaktivní. Pak jsou zase lidé, kteří říkají, ne, počkejte si, až to k vám přijde samo, ono se to ukáže, vy nemusíte proto nic dělat. Která z těchto rad je pravdivá? Vždyť jsou všechny naprosto protichůdné, ale přitom všechny fungují. A rozdíl je v tom, že každá z nich funguje pro toho správného člověka. Takže pokud se chcete v životě správně rozhodovat, to řešení není hlava, a není to ani žádná obecná rada nebo poučka, ale to správné řešení je, že musíte znát sami sebe. Musíte vědět, jaký máte typ aury a jaká máte definovaná centra ve své auře. Protože ta definovaná centra jsou zdrojem vaší stabilní energie. A pokud vy víte, které vaše centrum, může to být třetí oko, solar plexus, kořenová čakra. Pokud vy víte, které vaše centrum je definované, kde máte tu stálou energii, tak právě tam vy najdete ten váš hlas pravdy. Odtama získáte tu správnou informaci, co je pro vás to správné rozhodnutí. Jakou pracovní nabídku máte třeba přijmout,
s kým máte začít chodit, kdo je pro vás vhodný partner, nebo i takové banální věci, jako co si máte dát k večeři, na jaký film máte jít do kina. To všechno máte rozhodovat ne s pomocí hlavy, ale s pomocí svojí rozhodovací autority. A těch rozhodovacích autorit je celkem 7 a každý z nás má jednu tady z těch 7 rozhodovacích autorit. Takže zatímco pro někoho je správná metoda počkat si, až budu mít třeba jasno v té hlavě, tak pro někoho jiného je správná metoda reagovat i hned. A i hned máte tu správnou odpověď, jestli ano nebo ne, jestli pro vás je to správné rozhodnutí nebo ne. Pak jsou tu zase lidé, kteří musí čekat celých 28 dní u těch důležitých životních rozhodnutí, než se můžou rozhodnout, co dál, jakým směrem se dál vydat. Takže je klíčové pro každého z nás najít opravdu tu svoji rozhodovací autoritu, pochopit, jak funguje, a díky tomu už budete moct dělat ta správná životní rozhodnutí. A mně třeba osobně tady tenhle objev změnil život, protože já jsem s těmi rozhodnutími měla vždycky velký problém. Já mám spoustu elementů vzduchu ve své astrologické tabulce, takže mám opravdu hodně aktivní mysl. Moje mysl je velice analytická, přemýšlivá, činorodá. Tam se neustále něco děje, neustále tam probíhá nějaký vnitřní rozhovor. A ve chvíli, kdy jsem měla dělat nějaké rozhodnutí ve svém životě, tak moje hlava to dokázala zanalyzovat ze všech těch úhlů pohledu. A já jsem měla takzvanou paralýzu z analýzy. Pro mě i jenom jít do obchodu a vybrat si z toho regálu třeba těch čokolád byl vždycky velký problém. Já jsem před každým regálem stála 15 minut a vybírala jsem si, kterou tu čokoládu si odnesu. A dokonce se mi několikrát stalo, že jsem si nebyla schopná vybrat, protože ta nabídka byla příliš velká, moje hlava to nezvládla zanalyzovat, takže jsem nakonec odešla úplně bez té čokolády, na kterou jsem měla chuť, ale já jsem si nedokázala vybrat. Takže s tou hlavou je to dost složitý, občas trošku vtipný, ale vím, co to je, když se člověk rozhoduje v životě hlavou. A myslím si, že jsem v životě udělala spoustu, nedá se říct, chybných rozhodnutí, protože to všechno pro mě byla zkušenost, která mě přivedla až sem. Takže já těch rozhodnutí nelituju, ale myslím si, že jsem se na spoustu věcí mohla přijít už mnohem dřív, že jsem mohla v tom životě být mnohem dál, kdybych od začátku věděla, jak se v tom životě mám rozhodovat a co je pro mě ta správná strategie. A já bych vám teď moc ráda řekla, jak se máte v tom životě správně rozhodovat. Ale je to právě o tom, že vy potřebujete zjistit, jaký je ten váš správný způsob. Nemůžu vám tady dát žádnou obecnou radu. Nemůžu vám říct, takhle a takhle to funguje. Pro každého z vás to funguje trošku jinak. A pokud vás zajímá, jak konkrétně to funguje pro vás, tak já vám tady dám do videa odkaz, kde si můžete zadat svoje přesné datum, čas a místo narození a ono vám to vygeneruje právě tu mapu té vaší aury. A tam najdete různé základní informace o vaší mapě, které si potom můžete vygooglit a zjistit, jak to teda u vás přesně funguje. Já jsem teďka strávila v posledních týdnech spoustu hodin tím, že jsem tady tohle všechno studovala a rozhodla jsem se, že tohle je natolik důležitá věc, že to chci přidat i do svých služeb. Takže máte možnost se případně i ke mně přihlásit na čtení vaší aury, analýzu vaší aury, kde si společně na hodinku sedneme a já se s vámi podívám do vaší mapy a všechno vám to jednoduše vysvětlím a poradím vám, jak ty svoje strategie máte začít používat ve svém životě. Jak se máte začít správně rozhodovat, jestli je pro vás správné čekat nebo iniciovat, jestli se máte rozhodovat hned nebo až po nějaké době, kdy máte nějaké emoční jasno. A zároveň ta mapa té vaší aury prozrazuje například vaše různé dary, schopnosti, talenty a taky takové obecné poslání, které v tomhle životě máte.
Takže pokud byste chtěli sami o sobě zjistit opravdu spoustu užitečných informací, tak vás moc ráda tady tím čtením aury provedu a řeknu vám všechno, co je pro vás v tuto chvíli podstatné. Každopádně odneste si tady z toho videa to, že se v žádném případě už nemáte rozhodovat ve svém životě hlavou, protože ta hlava nás často zavede na špatné místo nebo do nějaké slepé uličky a že jsou tady mnohem lepší způsoby, které vám pomůžou dostat se v tom životě na tu správnou cestu, jít tím správným směrem a dělat ta správná rozhodnutí. Takže já vám přeji spoustu úspěchů v roce 2023 a budu se na vás moc těšit zase u dalšího videa. Zatím, pa pa!